a přejdeme k bodu číslo 2, a to je kontrola plnění usnesení ze zasedání zastupitelstva obce číslo 27. A s tímto bodem nás seznámí Zdeněk Klesnil. Takže usnesení číslo 3/27/2022. Zastupitelstvo obce schvaluje dodatek číslo 5 ke smlouvě o dílo ze dne 29.2021. Kostelec u Holešova a rekonstrukce domu seniorů dodatek k smlouvě o dílo uzavřen. Usnesení číslo 4/27/2022. Zastupitelstvo obce schvaluje závěrečný účet obce Kostelec u Holešova za rok 2021 bez výhrad. Informace předána hospodářce obce. Usnesení číslo 5/27/2022. Zastupitelstvo obce schvaluje účetní uzávěrku obce Kostelec u Holešova za rok 2021 a hospodářský výsledek ve výši 6 142 052,94 Kč. Informace předána hospodářce obce. Usnesení číslo 6/27/2022. Zastupitelstvo obce schvaluje rozpočtové opatření číslo 1/2022. Informace předána hospodářce obce. Usnesení číslo 7/27/2022. Zastupitelstvo obce schvaluje uzavření smlouvy o dílo na provedení stavby rekonstrukce vzduchotechniky školní kuchyně Základní škola v Kostelci u Holešova s firmou Rovina stavební akciová společnost. Smlouva o dílo uzavřena. Usnesení číslo 8/27/2022. Zastupitelstvo obce schvaluje uzavření smlouvy o zřízení věcného břemene číslo OD-01430-0061233-001-ADS na stavbu Kostelec Uhol, pan Černý, kabel nízkého napětí s EGD akciová společnost. Smlouva uzavřena 7.6.2022. Usnesení číslo 9/27/2022. Zastupitelstvo obce schvaluje uzavření smlouvy o smlouvy budoucí na zřízení věcného břemene číslo OT-001-03-0071430-001-MPPR na stavbu Kostelec u Holešova K-172 pan Dolák, kabel nízkého napětí. Smlouva uzavřena. Tak, děkuji. Chcete se tady něco dotázat, zeptat? Pokud ne, tak přečtíte na návrh na usnesení. Zastupitelstvo obce Kostelec u Holešova bere na vědomí výsledky kontroly plnění usnesení za zasedání zastupitelstva obce číslo 27. Tak, tady o tom nehlasujeme, to bereme jenom na vědomí.